Všem novým členům. A hlavně tady Miroslav, která se pokaží, protože mě nikde zkontaktuje a spolu zahrajeme. Takže děkuji všem, v poslední době jich bylo strašně moc. Já si k tomu velice vážně pohledu na své videa, co máte prošlené nové učení staní. Není moc dobrá. Si se pomělem připomenutí, že odběr, ale furt to nevyrovnává tu naši statistiku. Takže pokud nemáš odběr, dej zapni zvoneček, děkuji a užij si video. Takže čas mi vidíte. Co mám ten telefon? Jsme společně s Dalem. Na vidění. Opět zase v tomto videu. Mamka, vás. Jsme tady společně s Nubem. Vlastně na hrává. Na vám dám sorry. Kde zůstala anténa? Tam jde na lepokem, protože Verunka už uzlala. Dej like. Ne. Dej like. Víte, na ojgrinu jako třeka. Mami, lehni si na mě. A dělej, že mě nepustí. Celý tatínek. Au. Bál si dědovi vidiny. Nech tu anténu. Mama ji uspravovala. Mami může je, já natáčet. Mami nech tu anténu, bejt. Pokok. Já hoče, že se mnou ty pospíl.